Tak v dnešním utkání se projevila zkušenost a fotbalový a dovednost vlastně domácího mužstva. My jsme si sice šance taky vypracovali jako domácí mužstvo, ale domácí mužstvo šance proměňovali a my bohužel, až to bylo v první půli, když jsme tam byli dvakrát nebo třikrát sami překlomané, jsme neproměnili a ve druhé půli, když jsme to mohli z pozice desítky dvakrát dokopnout do brány, tak jsme vždycky přestřelili. To byl hlavně ten největší rozdíl vlastně mezi našimi hráči a hráči domácí přední kopaniny. Myslím si, že to nebylo jednoduché utkání, přijel poslední tým tabulky, se hraje vždycky špatně. Myslím, že v tom začátku zápasu si vytvořil docela dobré příležitosti, ale bylo vidět, že měli velký respekt a trošku ta kvalita v tom zakončení jim scházela. No a zápas se zlomil jednoznačně penaltou, když jsme šli do vedení 1-0. Pak už jsme si to pohlídali, ten zápas, a přidali jsme i tři góly, takže myslím si jednoznačně prostě utkání zasloužený vítězství. Nějaký šance jsme měli, kdyby jsme nějaký gól dali, tak nemuselo do toho dopadnout 4-0, mohlo to být třeba 2-1, nevím. Akorát, že my potřebujeme 40 šancí na jeden gól, je to vidět na našem skóre, a přitom ty šance máme pořád. Tak to je pravda, že vždycky na toho lídra tabulky se ty týmy vyhecujou. Ale je pravda, že teďka jsme hráli s týmama spíš z té dolní poloviny, takže ty těžké zápasy teprve přijdou a myslím si, že ty až nás jako pořádně prověří. No. A tak to, že budeme hrát ve spodní polovině, jsme čekali, bohužel se vyrobila taková situace, že nám za začátku soutěže najednou z toho širšího kádru chybělo 8 hráčů, z toho 5 bylo asi ze základu, postupně už se zase to mužstvo dává dohromady, takže my věříme, že přibývají s tím časem vlastně, že i ty výsledky a nějaký to vítězství, že přibude a že se vlastně dotáhneme nebo odpoutáme z té poslední pozice, kterou teďko zabíráme. Vyhrálo se 4-0, takže zklamání by nemůže. Na psychice, samozřejmě jako když prohráváte, tak to nikomu nepřidá, ale jako psychika, že by hráči byli skleslí nebo neměli důvěru ať výboru nebo trenéru, tak to není. Naopak před minulým zápasem přišel tady zástupci výboru do kabiny a hráče povzbudili s tím, že rozhodně nějaké změny nebo šachy v kádru mužstva se konat nebudou, že hráči, kteří si to vybudovali, tak mužstvu jsou. Jako do posil jsme žádný peníze nedávali, nechali jsme to na těch hráčích, kteří si to vykopali, ať v tom pokračují, a my věříme, že přibývajícími zápasy, kdy hráči budou získávat zkušenosti, takže se to zlepší. Když se podíváme na naše skóre, tak náraz je to hodně velký. Je to způsobený hlavně teda tím, že ta soutěž je mnohem rychlejší, mnohem tvrdší, a myslím si, že se otrkáváme a že jako nějaký potenciál k zlepšování máme. Tak já myslím, že dneska samozřejmě, že jsme rádi, že jsme 4-0 vyhráli, ale nebylo to dneska jenom o tom výsledku nebo vůbec ne o výsledku. Dneska to byl hlavně zápas pro Martina Jandu, náš bývalý kapitán a spoluhráč. Tímto bychom ho chtěli pozdravit v těžké životní situaci a tento zápas byl věnován jemu. Jsme rádi, že přišlo více diváků než obvykle, že apelovali na tu výzvu. Vydražili jsme tady spoustu drezů. V kabině jsme vybrali peníze pro Martina, každý dal. Z toho, co vím, taky tombola byla věnována pro Martina a každý gól dneska měl cenu 1000 korun. Jsme rádi, že jsme dali 4 a tak ta celková částka se navýšila. Ještě probíhá dražba na aukru drezu Tomáše Pešíra, Tomáše Poláčka a Jaroslava Drobného, takže kdo má chuť přispět, běžte na aukro přes odkaz na www.fcpk.cz a přispějte tam Martinovi v této těžké životní situaci. Díky moc.